Hodnotím ho úžasně. Vlastně těžko hledám slova. Jsem nadšený, jak hladce to jde. Bych to měl zaklepat. Až si kolikrát říkám, že tam někde vrtá v hlavě červík, že je to všechno tak v klidu, že se tady lidi baví a že tu nemáme velké problémy. Znamená, že mi někde něco uniká, ale ne, máme perfektně postavený tým, všechno šlape. Je tady o velký kus lidí více než loni, je perfektní nálada. A vlastně mi dneska došlo, že my vlastně neděláme bitcoinovou konferenci, my děláme festival, který hraje Bitcoin. Většinou jsou lidi moc překvapení, když jim řeknu, že my na tomhle eventu pracujeme rok v celém týmu, full time, 6 lidí je náš core tým. Ten tým se rozrůstá s tím, jak se akce blíží na vyšší desítky a teď během toho eventu samotného je celý tým, který se stará o to, abychom se tady mohli a měli dobře, je přes 300 osob. My samozřejmě máme zabukované venue, datum budeme oficiálně říkat zítra, nicméně je to 19. 20. 21. června, zase tady v Letňanech. Ve hře je to, že bychom příští rok mohli být největší bitcoinová konference vůbec na světě, což znamená, že bychom těch prostor tady v Letňanech chtěli zabrat a využít daleko více, abychom se sem všichni vešli.